To jsem já. A tohle je můj kámoš Terry. Bydlíme na stromě. Když říkám bydlíme, myslím tím, že tam máme dům, ale ne nějakou kulničku na dříví. Luxusní 13-patrový barák. Tak na co čekáš? Pojď dál. Je tady bowlingová dráha, průhledný bazén, nádrž plná lidožravých žraloků, liány místo houpaček, herna, tajná podzemní laboratoř, fontána na limonádu, pařák na zeleninu a metač marshmallownu, který vás všude sleduje a automaticky vám střílí bonbony rovnou do pusy, když máte hlad. Kromě toho, že na stromě bydlíme, taky tu společně píšeme knížky, které já píšu, které kreslí obrázky. A jak vidíte, dělám to už nějaký ten pátek.